Všichni jsme někdy unavení a ospalí, když už to ale trvá dlouho, měli bychom navštívit lékaře. Může to totiž znamenat vážný zdravotní problém. Je horko, hlídejte si kapsy. Vlnu veder vítají nejen milovníci opalování, ale také zloději. Dovedete si představit, jak by se vám žilo bez odpadků? Jedna jihočeská rodina zrušila popelnici a zjistila, že to jde i bez ní. Podívejte se, jak to dělají. V Olomouci právě vrcholí přípravy na světový pohár v parkourovém skákání. Opilý mladý muž vyšplhal na vzácný mariánský sloup přímo na náměstí v Uničově. Nahoru mu to šlo snadno, horší to bylo dolů. To už mu asistovali policisté i hasiči s žebříkem. Sucho a horko kazí náladu zahrádkářům. Ve Zlíně v zahrádkářských koloniích zalévají pitnou vodou a to se pak zelenina prodraží. Ale pozor, může být i hůř. Našli peněženku a v ní 10 000 euro. Trojice mužů se zaradovala a vyrazila utrácet, což byla chyba. Policisté je totiž našli a vy se teď dozvíte, co čeká nepoctivé nálezce. Počet obyvatel planety stoupá, průměrná teplota také a pitná voda by brzy mohlo být nedostatkové zboží. Budoucnost lidstva nevypadá růžově. Naštěstí jsou tu cvrčci a ti nás prý zachrání. K létu patří zmrzlina, tu tajvanskou byste si ale asi nedali. Najdete v ní totiž sinice, řasy, kousky tuku nebo plastů. Několik tajvanských studentů se totiž rozhodlo poukázat na znečištění vod a z odebraných vzorků udělali zmrzlinu. Dodržovat pitný režim je v tomto počasí nutností a pokud pohrdáte obyčejnou vodou, podívejte se na zlepšovák našich koumáků Lucky a Adama. Ti vás naučí citronádu, jakou jste ještě nepili. Paní Adéla psy opravdu miluje. Má jich doma 5 a z toho 2 v dočasné péči. Ti čekají na své nové páničky. Všechny zúčastněné strany, tedy město, památkáři i granátníci, už podepsali memorandum. To znamená, že v příštím roce bude dlažba města dunět pod botama vojáků ve starodávných uniformách. V českých domácnostech žije podle odhadů 1 000 000 koček, ale jen málo kdo ví, že kočka je hotový superman.